Honzo, první poločas byl z našeho pohledu a vlastně i z pohledu soupeře takový trochu nemastný, neslaný a pak hodně pomohl ten tvůj gól, souhlasíš? Jo, tak já si myslím, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře. Měli jsme tam s Vlčákem nějaký náznaky, které jsme měli prostě dát do gólu. Pak si myslím, že byla jasná penalta. Ale i Táborsko tam něco mělo, ale určitě nám ten gól před poločasem pomohl. Ta penalta byla, tam byla taková nepřehledná situace, můžeš to popsat, co se tam stalo? Tak byl to přetažený, myslím, roh na zadní tyč, kde to Ferry vracel před bránu a já bych to dal do prázdné brány, ale zezadu mě jasně kopnul a měla být jasná penalta, nevím, proč nebyla. Jsi se pak hodně rozčiloval, co ti říkal rozhodčí Lerch? No, rozčiloval jsem se, protože tohle prostě, nevím, jak to nemohl vidět, tohle byla jasná penalta. Říkal mi, ať se soustředím na hru nebo co a dal mi žlutou kartu. Dal si 21 gólů, tohle byl tvůj 21. gól v sezóně, stal se s králem střelců. Oslavíš to, je to pro tebe důležité? Tak jako samozřejmě jsem rád, ale určitě mě štve, že vlastně nejsme ani třetí, že jsou před náma Pardubice, že to mě určitě štve. A je škoda, že ještě jsme nějaký ty zápasy neuhráli a nebojovali do posledního kola o postup. Ale jo, jako jsem za to rád samozřejmě. Opava porazila Frýdek Místek 7-0 a docela se rozstřílel Kuzmanovič, nesledoval jsi na lavičce potom, jak je na tom střelecky? Ne, nesledoval, jenom teďka kluci mi řekli, že nějaký góly dal, ale že to nestačilo, ale na lavice jsem to určitě nesledoval. Z pohledu celého týmu, jak hodnotíš sezonu? Tak rozhod podzim určitě, no, tam se nám nedařilo, byli jsme nějaký desátý a ty desátý pozice už je těžký bojovat o ten hořejšek, ale myslím si, že jaro jsme zvládli dobře a že s tím jarem můžeme být spokojení. Je jen škoda, že jsme nezvládli ještě ten zápas ty Příbramy, kde jsme mohli dostat pod větší tlak, ale jak už jsem říkal, rozhod podzim, který byl špatný. Byla přesto v týmu po těch vítězstvích nad Frýdkem Místkem, nad Olympií, nad Sokolovem víra, že by ten postup ještě mohl nějak dopadnout? Jo, tak my jsme se spíš soustředili sami na sebe a šli jsme zápas od zápasu a jak jsme viděli, tak jsme stoupali nahoru a Příbram taky ztrácela, takže určitě tam nějaká víra byla, ale po tom zápase, co jsme prohráli v Příbrami, už to šlo trošku dolů, ale samozřejmě jsme chtěli bojovat do posledního kola, ale Opava a Příbram byly tenhle ročník asi lepší. No. Pak přišel hloupý zápas s Ústím, byl to zlom toho závěru, že vlastně ten závěr byl pak takový zase spíš negativní? Jo, tak je to možný, no, kor když ještě na nás všichni vlákali, že jsme to prodali, což absolutně není pravda, ale asi jo, no, měli jsme to Ústí doma porazit, bohužel oni hráli o všechno, porazili nás 3-1, byli lepší, s tím nic neuděláme, ale jo, já jsem rád, že jsme dneska vítězně ukončili tu sezónu a budeme se připravovat na další. No. Teď máme dovolenou, teď si užijeme klid a pak se na to vrhneme. No. V závěru nastoupili mladí kluci z juniorky, kteří dřív hráli za dorost. Jsou podle tebe příslibem pro příští sezónu? Jo, tak dneska vlastně nastoupil Kuba Martinec a Háša a myslím si, že to zvládli úplně s přehledem, jo. Takže si myslím, že od další sezóny si budou bojovat o to místo, ale dneska si myslím, že klobouk dolů před nima, jak to takhle zvládli. No.